Máme první dva dotazy. Já to vím po pořadě a potom uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Tak pán, prosím, druhé řadě. Budu se snažit být stručný. Já se jmenuji Trinkevic a jsem nejvíce angažován Hnutí za přímou demokracii. Chtěl bych říct, že z našeho hlediska, říkám to za sebe, ale i za naše hnutí, celým problémem romským v současném stavu, jak je, může polistopadový režim. A nejenom Václav Klaus a jeho vlády, ale i Václav Havel a jeho pravdoláskaři. Je to spočívá v tom, že aplikovali naprosto jaksi idealistický a dogmatický výklad lidských práv tak, že minulý režim byl totalitní, všechno nařizoval, přikazoval a tak dále. A teď každý je svobodný a je zodpovědný sám za sebe a nesmí se dožadovat nějakého podpory státu, nebo to je ten jejich ta idealistická představa, jak se vykládají lidská práva. Pan Klaus zase tím, že prosazuje konzervativní liberalismus, který je ještě horší, ale říká podobně věci stejným způsobem. Každý se starej o sebe a když se o sebe nepostaráš, tak to už neříká, tak vzdechni. Jo? Tak za to může tento režim. Vy jste říkal, že minulý režim taky dělal chyby. Já ale to řeknu ze své praxe. Pracoval jsem 35 let v ČKD Praha, v největším podniku pražském. Ve vysokých funkcích jsem tam byl. Jako zaměstnanec, když jsem měl potom rodinu, tak dostal jsem byt, podnikový byt v Ohnicích, v Nových Bromech, byly tam řada domů a vždycky ta jednotka s jedním vchodem, bylo to 20 partají a tady už ta chyba nebyla, v každý v tom domě byly dvě nebo tři romské rodiny. Nedělalo to úplně dobrotu, samozřejmě. Faktem je, že s těma dětma divokejma, romskejma jsme měli potíže, rozbili okna ve výtahu, poškrábali zdi a tak dále, pošlapali záhony, ale tátové si dali domluvit, jeden z nich se jmenoval Mižikár, ten si dal domluvit, dětím vypráskal a bylo to v pořádku. Takže se dalo žít, v čem byla ta totalita? Rom musel pracovat, ale musel taky dostat práci. To za A. Rom dostával stejnou mzdu jako majoritní, jako každý druhý, podle své kvalifikace a podle množství práce. Dostával. Takže taky tyhle ty problémy tam nebyly. Samozřejmě nějak to skřípalo, to berme, jo? Ale ten režim minulej to nějak řešil. Po listopadu tohle naprosto vynechalo, to zaniklo. A můžou za to všechny vlády, nejen Klausova, ale všechny vlády až do dneška, protože i ty socdemáci se chovali úplně stejně. Nešlo o nějaké vylepšení režimu nebo jako sociální práva, když si socialisti dělají, že jsou socialisti. Jo. Ty se akorát rvali o koryta, aby si od těch ODSáků orvali nějaký koryta pro sebe, aby se o to rozdělili. Takže může za to tenhle režim. Plně. Ale jsou si vinni i Romové. Četl jsem si schválně zákon o menšinách a menšiny mají svá práva. Podle zákona existuje u nás romská menšina, tak jako maďarská, já nevím, německá nebo jaká, každá jiná menšina. Ale jaký využíváte, páni Romové? Ale ještě musím říct, co je to menšina? Menšina jsou lidé, kteří se hlásí k národnosti romské. A máte přehled, kolik lidí se přihlásilo do romské národnosti? My víme ze sčítání lidu, že velká část Romů se hlásí jako Češi. Ti ovšem ty na to menšinové práva nemají. Jenom ti. Já to dodělám, už končím. Ty nepatří do té menšiny. Měli byste si tomu dělat pořádek, kdo tu menšinu tvoří, ustavit si svý orgány a organizovaně vytvořením třeba romské strany a tlakem prostě, abyste se dostali do všech orgánů demokratických a tam byste měli prosazovat zásadní věci. A to, co vy tady děláte, je to sice krásný, ale nezlapte se, to je příštípkařské opravování za systémových vad. A to není cesta. Cesta je zásadního řešení. Takže vás vyzývám, abyste se jako menšina zorganizovali, dali se dohromady a tímto způsobem postupovali k nápravě tohohle režimu. A ještě, a teď nechci být označen za rasistu,
Ale neříkejte, že Romové nekradou, že nepodvádí a tak dále. Já, počkejte, už končím. Já jsem, sice bydlím tady v Praze, ale mám trvalý pobyt, mám ve vesnici, ve Žďáru u Turnova a dělali jsme tam kanalizaci městskou. Jedna z firem, která tam byla starostou jako etablovaná, dělala, už končím. A, už, tak mě nechte ještě chvíličku, abych to dodělal. Nabídla se, že bude dělat výkopy přípojek. 12, já jsem mezi nima. 12 nás, cikánská firma nebo romská firma, okradla, vybrala zálohy, my jsme řekli, dobře, nemá základní kapitál, dáme zálohy. Okradli nás, sumárně nás okradli o 180 tisíc, byl odsouzený na 18 měsíců do kriminálu, ale ty peníze něj nevyrazíme. My jako menšina, my jsme se v politice chtěli uplatnit, samozřejmě. Jak jistě víte, měli jsme i svoje zástupce za občanský fórum od roku 89, myslím do roku 93. Bylo jich spousta, bylo jich víc. Ano. Ježe tím to taky skončilo. Jo? Byli poslanci, ale víš, už se nedostali. Žádnej Rom v historii, jo, od roku 1918 se nepodílel na žádný funkci řízení státu. Jo? Martin Luther King když si prohlásil, vidím zemi zaslíbenou. Po 40 letech, ani ne, po 35 letech, po jeho smrti se mu ten sen slíbil. Splnil. Nejdřív byl starosta New Yorku zvolen Afroameričan, teď je už po druhý zvolen Afroameričan prezidentem. Jo? Ono to není jenom služitě se. Ano, samozřejmě. Jo? Jenže, vy říkáte o národnosti. Národnost romská neexistuje. Existuje pouze původ romský. Tak to už udělali komunisti. Protože národnost je buď česká nebo slovenská a státní občanství máme buď české nebo slovenské. Jediné, co nám zůstalo, je náš romský původ. Ne, to si přečtěte zákon, to z toho nečet. Já jsem o čet, včera jsem si to přečet, existuje oficiálně romská národnost. Dáme slovo? Národnost. Já mám slovo dalším, prosím vás. Já budu muset odejít, takže se strašně omlouvám. Joško, moc ti děkuji. Já jsem samozřejmě byla na všech těch místech, o kterých jste mluvili. A i na dalších, samozřejmě to taky. To není žádný dotaz. Samozřejmě taky v Písku. A mohla bych přednášet o Goethe. A Joško, víš, jak vzniklo chanovské ghetto? Já to vím. Já to vím taky. Ale tady už nemáme často celý rozebírat do podrobna, no. I když jako rád bych to rozebral. Ale přečtěte si zákon, opravdu. Tak já tady můžeme reagovat, Ivanka chtěla reagovat, Imri chtěl reagovat, tak prosím. Nebo Ivanka jenom? Imri asi. Já jenom tak lehce, jo. Když se budeme bavit o... Já nerad slyším, jak někdo říká, Romové kradou, Romové dělají tohle. To není o Romech jako o takových, to je o člověku jako o samostatnosti. Nemůžete brát, to se mi nelíbí, když společnost vylučuje Romy na základě jednoho Roma, který někomu něco ukradne. Třeba znám Romy, které v životě nic neukradnou, v životě nic neudělají a budou pikat za Romy, kteří něco udělají. Víte, kolik je firem podvodníků, kteří si oberou peníze od bílých a budeme tady o nich mluvit? Nebudeme tady o nich mluvit, tak nebudeme mluvit o Romech, mluvte konkrétní jména, kdo vás okradl a potom tady můžete říkat Romové kradu. Jmenuje se Karel Vyšigár, posluchář se v kriminále a okradl. Tak, přesně. Okrad Karel Vyšigár. Ve světě říkají, že Češi kradou. Jo, ve světě říkají, že Češi si táhají knedlíky ze stolu do taše. Ve světě říkají, že Češi lžou a mají slámu v botech. Češi, jo. Jinak... Tak to k tomu, že Romové kradou. To se určitě může stát. Já jsem řekl, nás okradli ten Rom. Já mám bílou držku. Já se... Já se... Já
Já se omlouvám tady za pana Mižigára, že vás okrat, já když ho potkám, ho domluvím, tedy už to, že vysadí 18 měsíců. Tak já ho neznám, tak to nic neudělám. Ale ještě k tomu, jako vy jste tady volal potom, já si taky myslím, že tady to debata je super, debat máme hodně, my taky něco děláme, třeba já myslím, že něco dělám a Emila taky něco dělá. A ta touha po té, ta politická moc je nutná, o ní mluvím často, mluvím o ní ráda, ale předchází nějaké sebevědomí a sebeurčení. Oni se tady lidi dosmějou tomu, když se bavíme o tom sebeurčení a říkají, jo, člověk tísně a podobně, jak si to jako představujeme a že teda co to je, jako jestli se mají číst ty romský pohádky nebo jako zpívat ty romský písničky, tak to já si úplně pod tím slovem sebeurčení a emancipace Romů nepředstavujou. Ale tomu musí předejít, jak jsem řekla, to sebevědomí. Vy tady říkáte, proč se k tomu romskému původu nehlásíme. Já jsem tady před chvílí mluvila o tom, že se nacházíme pořád v situaci toho, kdy pokračuje genocida, že jsme v nějakém, ta genocida má nějakých 6 prostě stupňů, 6 kroků a my jsme v nějakém čtvrtým. Pořád máme lety, pořád je tam prostě prasečák na místě, kde byl několik let věnovaný pouze romský genocidě. V tuhle chvíli, kdy ta situace je takhle nadstavená, v tu chvíli, kdy o Romech a jejich integraci můžou rozhodovat členové dělnické strany, se nikdo nemůže divit tomu, že se Romové ke své národnosti veřejně nehlásí. To je pořád podvědomě a na to musíme myslet, na nějaký podvědomí chování, podvědomí myšlení, který je determinující a daný historií. Na to jako nesmíme zapomenout a to je vysvětlení těch věcí. To je samozřejmě vysvětlení i těch patologií, které se v těch romských komunitách objevují, které jsou ale samozřejmě silně navázané daleko víc na problém chudoby a na to, že se chudoba u nás etnicizovala, že patří nějakému etniku, že jo, tady samozřejmě to šílenství, který podlíhá rasismu. Jestli k tomu nikdo z vás nic nemá, tak máme další dotaz ve třetí řadě. Tak já jsem se chtěl jenom zeptat. V 60. letech v Americe vlastně to hnutí za občanský práva dostalo svůj vlastně nějaký jako radikálnější náboj v tom, když se domluvili veteráni z druhé světové války a ozbrojili se. Protože si říkali, že když jsme prošli Evropou a bojovali proti Hitlerovi, tak se jako od tohohle pitomce z Ku Klux Klanu nenecháme jako srát na hlavu. A jako vzhledem k tomu, jak jsem viděl, jak ty prostě ubytovny a takhle vypadají, tak se fakt jako divím, že vlastně jakoby Romové ještě nepřistoupili k nějaký jako sebeorganizaci jako v tomhletom směru, protože jako opravdu... Ale proč ozbrojený? Nebo ozbrojený? Politický? Jožko, chceš reagovat? No já nevím, ale já bych byl proti. Žádný zbraně, žádný to. To musíme vyjednat na politické situaci a normálně dát na to. Já říkám jenom jedno. To už říkám léta a pořád se mi to zatím se mi to daří, že mi to vychází. Inteligentním a hezkým Čechům cikáni nevadí, jenom těm ošklivým a hlubým. Další reakce? Imra, Ivanka. Zbraně nic neřeší, takže to asi jenom všechno. Já k tomu, co je moc, že jo? Moc je nějaká, ta se nějak projevuje. Nevím, tady jako nikdo nemluví o tom, jak třeba ministerstvo vnitra z České republiky se chová, jak kde koho vyzbrojuje, kam koho posílá, kde jaký války jako kope, jakým způsobem je navázaný na jiný rozhodování. Ministerstvu vnitra zatím nevadíme, nebo to tak vypadá, nebo nevím potom. Tak to je ode mě k tomu. Tak k tomu, jak je využívat, jak to bylo, aktivismus ve spolupráci s městem a se školou. To jde. Ano, to jde a moc dobře. A mě stačí, když mám jednoho dobrýho zástupce města, což jako jak ho klidně budu jmenovat, je to pan inženýr Dubský za komunisty, který opravdu se romské problematice věnuje, spolupracuje úzce s paní Brožovou, jo, která je z agentury pro sociální začleňování. Jo. To je takovej jediný chlap, u kterého bych opravdu neřekl, že je nějakým rasistou nebo něco podobného. Je to čestný, přímý chlap.
který se snaží pomoct. Jo. Potom tam mám jednoho, to je Karel Rouček, který se taky snaží pomoct, i když jako přes sport a přes tady to, ale aspoň něco. No a ředitel školy Martin Kaftan, to je vynikající chlap. Nemyslím si. Pane Vikere, nemyslím si, vzhledem k tomu, že má krupskou školu, která je etnicky segregovaná. Není. A počkat, a na otázku, proč nevyužívá v osnovách více romského jazyka, více romské historie, vám odpoví, že by se učitele museli přizpůsobovat Romu, je podle mě velmi nedobrá odpověď od velmi špatného učitele a velmi špatného člověka. No já bych řekl, my tam máme učitelku, paní Janu Počkovou, která děti v pracovním vyučování opravdu vede zpátky, já to můžu klidně dokázat, jo? Vede zpátky ty děti a především kluky ke starým romským řemeslům. Učí je plec košíky, učí je plec... Děti mají zájem o romský jazyk. Ptali se, jestli existoval někdo jako romský Žižka. O tom nevím nic, že by se u nás ve škole ptali, jestli existuje romský Žižka. To se zeptat přímo kamen kartu. To se ho zeptám. Tak, vy dva k tomu aktivismu. Já jestli můžu, jo, na tu první otázku, to by bylo těžké poměrtit nějakou odpověď, jo. Já jsem začátečník. Ale jak využít geta zjednocení? To se dá právě, to je ta naše zbraň, já si myslím. Právě, protože když Romové jsou pohromadě a přijde tam ten problém, jak to přišlo na nádraží, já vám to vysvětlím, jo. Byli jsme 300 Romů na začátku. A s tím, že prostě někdo nám přišel říct, do sobotní půlnoci se vystěhujte a těch 300 Romů se setklo dohromady, prostě vytvořili komunitu s tím, že prostě první týden jsme prováděli prostě opravy na domech, drželi jsme při hromadě, nechtěl nikdo odejít první týden s tím, že potom druhý týden přišlo to, že sociálky začaly teprve vyhrožovat rodinám, že pokud neodejdou, tak jim odeberou děti. Takže část obyvatel odešla. Potom přišlo právě to, že majitel do Oldřich Roztočil to vzdal, tím pádem před nádraží jako takové muselo zaniknout, no, Romové to prostě jsme to rozebrali, to už víme, že? A teď je tam zhruba z toho geta 27 osob, která je jedna komunita, jedno sjednocení, tak si myslím, že toho jsme využili, že jsme těch 300 Romů vytřídili na 27, kdy všichni zůstali a bojujou. Ale těch 300 Romů je pořád jako pohromadě, protože dneska přijdete a já tam vidím rodinu na ubytovně, je to z přednádraží. Přijdu za něma a zeptají se mi, jak jste na tom přednádraží a jak. A my řešíme jejich problémy, oni řeší naše problémy a věřím tomu, že my si můžeme navzájem pomáhat, co se týče tohohle. Tak já si myslím, že když mě to město vytváří geta, tak je to hlavně pro město to mínus v tom, že jednou se může stát, když se něco stane, že to geto 300 Romů, 500 Romů se jednou může nastvat, vzít hole a jít klidně do nějaké jiné ulice a prostě udělat bordel. Ivanko, máš tomu něco ještě k tomu aktivismu? K tomu aktivismu a městu, já jsem za to téma toho aktivismu moc ráda, protože u nás to slovo má různé konotace a je vnímáný podle mě ne úplně dobře. Když se podíváme do slovníku, jak rozdíl mezi aktivismem a politikem, aktivistou a politikem, tak co mě tam jakoby utkvělo je, že aktivista má nějakou vnitřní motivaci toho, proč ty věci dělá. A i když nehájí, když to politik hájí nějaký zájmy jako někoho, když by se mohlo říct, že já hájím zájmy Romů, ale důležitý je tam to vlastní vložení se do toho. Teďka my vlastně jsme v situaci, kdy hledáme, jak ti lidé, kteří jsou aktivní a provozují aktivismus, jak můžou komunikovat s tím městem. A já mám teďka čerstvou zkušenost z Bruselu, kdy vlastně ten Evropský parlament chtěl slyšet ty, kterým se říkají aktivisti. Chtěl slyšet ty lidi, kteří jsou přímo v kontaktu na vlastní kůži s těmi věcmi dole, kteří odporují, kteří ty věci kritizují. A to slyšení skutečně proběhlo a oni ty informace chtějí, je to pro ně velice důležitý. A přemýšlejí o tom a hledají cesty k tomu, jak právě ten aktivistický život s tou politikou propojit daleko z nás. Že jo? Ono se i říká, že ten aktivismus je trampolínou k té politice, že ten krok se potom jako musí udělat.
dost často to k tomu vede. Martin Luther King, Malcolm X, všichni kravaták, politici, že jo, úžasní politici, pro mě hlavně oba. Tak to k tomu aktivismu. A jinak já si myslím, že to, ta věta s tím, že geta Romy sjednocují, že se spíš chtělo říct, jako, že je združují, než sjednocují, jenom myslím, že to nebylo úplně jako přesně tady. Tak pro mě spíš to združení, ale jak toho využít, že tam jsou dohromady a myslím jedině, ale to, o čem Imra mluvil, tak to je krize, že jo? Ta krize ty lidi zbližuje, ten pobyt jako takový, že jsou dohromady chudí nebo Romové, tak ty zatím zblížení zásadní na základě tohoto jako takovýho necítí, pokud nedojde k nějaký výrazný krizi. Tam byl dotaz ve třetí řadě paní, a pan, pak byl pán a pak ještě pán v první řadě. Takže prosím, paní ve třetí řadě, ano. Já bych chtěla asi takhle. Moje dcera bydlí ve Vítkově, takže já bych chtěla říct asi tolik, že dějou se věci, které Romové provádějí těm bílým. Samozřejmě nejsou všichni jenom svatý a nejsou zase jenom hodní. Kdybyste měli taky komunikovat právě s těma bílejma, protože oni, když přijdou na policii nebo do školy, tak ty se bojí Evropské unie a nebudou to řešit. A ty Češi potom můžete klidně pokládat za nějaký rasisty, když jsou nasraný na to, že se neřeší, že se jim něco děje a že ty Romové jim to tvoří. Takže buďte tak hodní a začněte s nima komunikovat. To je všechno. Reakce? Tam nebyl, asi máte nějaký dotaz? Ne, já jsem chtěla jenom říct. No, je? Ještě pán Vedru, na co myslela? Vaše aktivity taky směřují jakoby k té majoritě, jestli prostě aktivity... Tak když se podíváte kolem sebe, když si stoupnete a podíváte se kolem sebe, kolik tady je Romů, tak já děkuju Editě, že přišla. Taky, jo. Jo. A nám teda jako Romů, že jsme tady sedíme, tady ano, Rudovi samozřejmě. Tak já... Těm oblastem, kde právě nebo Ostravy, že jo, jestli tam jako je ta komunikace jako obousměrná, vlastně mezi, já nevím, romskou aktivitou... Prosím vás, pořád tomu vévodí ze strany města i té majority nevůle k té komunikaci. Takhle to jako je, nebo z mé zkušeností, kdykoliv jsem se o ní snažila, tak ta vůle k tomu prostě není. A teďka jako tady to, co říkáme, že někteří ty Romové, ty černí ubližují těm bílým. A tady byla otázka k těm zbraním a podobně. Škoda, že to knížku toho Martina Luthera Kinga tady nemám, že on to krásně popisuje. Tak ta Krupka, že jo, taky. Prostě, když jsem tam šla, bavila jsem se s těmi lidmi. Jak to tam vypadá? Není tam, kam si venku sednout. Žije tam tisíce lidí se spoustou dětma v malých bytech. Pořád dennodenně vystavovaný rasismu, dennodenně vystavovaný pohledům, kdykoliv jdou do města, kdykoliv jdou zabrané toho geta, tak jsou vystavovaný pohledům, které jsou velice nepříjemný a který vyplývá jenom z toho, že mají jinou barvu pleti. Tohle je ten stav té komunity, která potom napadá ty bílý, jo? Teda pořád jen napadá. A potom, když tam přijde policie, tam obchází. Oni teda, když vyjdou ven, tak musí chodit do kolečka, protože když se zastaví, aby se popovídali, tak je to policajtům divný. Hned přijdou a hned do nich šijou. Jo. Tady, dovede si představit, co to vytváří za klima vůči těm bílým, plus žijou pod hranicí chudoby. Co tohle může přinést? Já bych zkusil, ty paní, ještě odpovědět, já bych zkusil asi tak, jako předevčírem, nebo jak je to dlouho, jsme měli debatu se studentama na univerzitě v Ústí nad Labem. A tam takovou nějakou podobnou otázku jsem dostal od jednoho kluka, jak se má chovat, nechce být rasistou, ale jak se má zachovat, když ho napadli Romové a kvůli cigaretě ho zbyli. V tom případě tady nejde jednat o rasu, nikdo ho nemůže obvinit z rasismu, jo? Ať si to řekne, udělal to Grázel a je jedno, jakou má barvu pleti. Prostě je to Grázel, ať je třeba hláškově zelený, je to pořád Grázel. A tady nemůžeme podle toho, že jeho jednou zbyli Romové, jo? On už nemá důvěru, už se bojí jít do předlic, i když potom už se mu nikdy nic nestalo. Jo? Takže já nevím,
To, dokud si nebudeme tady to říkat a budeme jenom svádět, jo, ty Romové, ty jsou všichni, jo, jako jsou, když to řeknu přímo, jsou to hovada, kradou a tady to, tak nic nevyřešíme. Já ještě nevím, samozřejmě. Jak se tomu psychologicky říká, je takový efekt, že když vám někdo bude říkat seš blbej, kradeš, seš zlej, tak to tak prostě bude. A tohle se prosím vás stalo. Tady nám prostě tak dlouho bylo říkaný, jste takový a takový a takový, že se to na některých místech stalo a to je prostě fakt, ale ta vina nestojí na stěně těch lidí. Ale nastane toho systému a toho vytvoření. A i z tohohle úhlu pohledu je prostě potřeba to řešit. A z tohohle strany úhlu pohledu je potřeba k tomu přistoupit. Dokud prostě ze strany těch utlačovatelů nebude ten vstřícný krok, který bude schopný vyvolat nějakou důvěru na opačné straně, tak to prostě nepůjde. Ve druhé řadě byl dotaz, už před hodnou chvílí, ano, to jste vy, přesně. A pak byl pan v první řadě a potom půjdeme do třetí řady. Já bych možná se, dobrý večer, já jsem vyrostl na Žižkově z cigány, jo, pak jsme chodili do školy, mně to slovo Rom nejde z pusy a já to myslím dobře. A já vám řeknu, že jsme udělali před těmi 20 lety obrovskou škodu, že jsme ty věci, které fungovaly, tady ten pán to říkal velice dobře, že prostě ten trh vyhnal prostě ty... rozumíte, když něco fungovalo, dokonce byla vyhláška, která byla potom po roce 90 označována jako rasistická, kdy vlastně ty národní výbory měly povinnost nesoustředovat jako cikány dohromady, jo? To znamená, tam, kde vznikla ta velikánská, jo, tak tam potom došlo k těm negativním vlivům. Jo? A co se týče kriminality Romů nebo cikánů, to je problém, protože ten zločin si potom vybírá v těch nižších sociálních sférách, jo? To znamená drogy, prostituce a tak dále, to tam dokonce je ten problém infekce, jo? To znamená, že to, co my nechceme řešit jako majorita, nás prostě dožene. Rozumíte? Tady dojde k výbuchu. Já to cítím, já vím, že tam dojde k výbuchu, protože... Dej Bůh, že to se to nestane. Prosím? Dej Bůh, že se to nestane. Ano, ale pokud se takhle bude postupovat, jako se postupovalo 20 let, tak tomu dojde. Jo, to znamená, já tam vidím ten problém a řešení, já nevím, podívejte se, v Německu, v Rakousku 10% bydlení je sociálního. Jo? To znamená, a to není, já už vůbec nechci řešit, jestli někdo ciká nebo není, prostě je část lidí, který na to bydlení nemají. Jo? To znamená, těm je nutno pomoct, to znamená, aby to bydlení bylo, může být i nižší standard, ale aby bylo vůbec nebydlení. Jo? Prostě je tam problém, já prostě vidím, že máte sice snahu, jo, ale pokud se nepohne to nahoře, tak pořád budou nějaký vládní, víte někdo, a ty romský aktivisti a nic se s tím nestane, protože tam je potřeba systematicky se do toho dát. Já určitě s tím souhlasím, já považuji tady dost to taky za jako víc informační setkání, že jo, než jako můžeme se na něčem domluvit, jako něco uděláme konkrétního, abych byla jenom pro, když tady bude nápad, nebo my ho znesem. Jenom k tomu Německu a tak, a k tomu, že je jedno, jestli je to Rom nebo ne, tak já to vrátím k tomu, že to jedno není, že ta otázka rasismu existuje, že otázka anticikrasismu existuje, je velkým problémem. A že to je evropský problém, že jako evropský problém vnímaný. Amnesty International teďka vede velkou kampaň. A ty Romové jsou na tom stejně v dalších evropských zemí. Týká se to skutečně milionů a milionů obyvatel. Já na ty setkání jezdím, my ty problémy společně řešíme a je neuvěřitelný, jak velice podobný až identický jsou. Imrich, Joška? Nebo můžeme přistoupit k dalšímu dotazu? Pán už se tady dlouho hlásí. No, tak. No. Já bych především řekl, že by tu měla být vyslyšena i ta druhá strana, že když tady se říká, že město by to mělo udělat, město by to mělo zaplatit, tak třeba by to byla jako nekonečná debata, ale to je jediná možnost. Že? Protože když někdo, já jsem třeba viděl, už v dětství jsem viděl,
když jsem jel vlakem kolem tam v Ústí, že tam jsou úplně zničený, nejen domy, celý čtvrtě jako úplně vybydlen, tak kdo to jako udělá? Nebo když tady říkáte, že tam nejde elektřina, no tak proč tam nejde? No asi, že ji někdo neplatil, že? Proč jsou ty domy tak zanedbaný, když třeba jiný domy nejsou tak zanedbaný? To se nedá vysvětlit jenom tak, že nejsou dost udržovaný. Proč nejsou třeba, já jsem nedomluvil, proč nejsou asi udržovaný? Asi jsou nějaký důvody, to by nám řekli ty lidi z toho města, že samozřejmě. Pak jako naprosto neuspokojová je tady odpověď na tu velmi důležitou jako romskou reprezentaci v parlamentě, no jiná cesta není, jo. A když řekl, že to nevedlo k ničemu, proč to nevedlo k ničemu? Nebo že to je málo, jako to samozřejmě jste nemohli mít 100 romských poslanců, že jo? Nebo romského prezidenta, to je blbost, to by vám nepomohla. Rozumíte? To jsou odpovědi, které prostě nejsou na úrovni, jo. Takže ještě mám poslední věc, že jako, že by mě zajímalo, zčasti o tom tady byla řeč, jaký mají teda Romové nebo jejich nějaká organizace, jeli jaká, vztah ke stranám a strany k něm, vy jste zmínil tam toho jednotlivce jako toho komunisty, tak to mě zajímá. Jo, jako pana Dubského myslíte, otázka, těch dnešních stran, no, jestli máte ano. Ty zkušenosti. No tak mě se s ním moc dobře spolupracuje. Jo, já tady neberu, jestli je někdo, já spolupracuju samozřejmě i s Pirátama, že jo, strašně rád. Jo, protože jsou to slušní lidi a mně nezáleží na politické straně. Mně záleží na tom, jestli je ten člověk slušný a chce pomoct. Jo, nebo aspoň nějak vyřešit tu situaci, v jaký se nacházíme. A je mi jedno, ať si klidně založí novou stranu včera a dneska s ním budu jednat. Mně je to jedno. Jo, mně nezáleží, já jsem vždy žádný politický straně nebyl, ani nebudu. Jo. Ale je mi jedno z těch situací. To je taky otázka, koho volit, že samozřejmě. Ano. Ještě, abych dodal, k tomu stavu těch domů, proč tam nejde elektřina, proč tam nejde to. To si člověk řekne, že prostě neplatili elektriku. Z čeho měli platit, když jim prostě sociálky vzali jim všechny peníze. Z čeho to měli platit? Tam jsou k tomu dané důvody, proč je stav těch domů takový. Ty důvody prostě nikdo třeba nevidí. Dneska vidíte dům, který je rozebraný, ale musíte si uvědomit, že než ten dům byl rozebraný, třeba byl v pořádku všechno a najednou někdo ze dne na den prostě vám řekne, kdy nemáte peníze nic, vystěhujte se z domu, nic jiného vám nezbývá a prostě vy jste zaplatil nájem ten měsíc a majitel domu se k vám zachovat takým stylem, že vám pošle SMSku, já to zdávám, vystěhujte se. Co byste udělal na vašem případě, když vám majitel vás takhle zhodí dolů ze dne na den a vy jste v jeho bytě, zaplatil jste mu nájem, co byste udělal? Každý by se podle mě zachoval stejně tím, že by se mu chtěl pomstit na jeho majetku. A když ne, tak by se chtěl soudit. My Romovem přemýšlíme tak, že prostě my chceme konat rychle a dělat. Takže tím pádem my jsme mu zničili domy. Takže my jsme mu zničili domy. Ano, je to tak. Druhá věc, co se týče elektřiny a takových věcí. Elektřinu neměli platit Romové z důvodu toho, protože jim vzali dávky. Oni jsou sociálně chudí, všichni to o nich tvrdí, tak je to tak. Prostě vzali jim dávky, zkrátili jim jejich životní minima, tím pádem neměli na platbu elektriky. Tím pádem došlo k tomu, že jim tu elektriku zvypli. My jsme museli sehnat peníze, aby tu elektriku znova mohli zapnout. Já byste věděli, jo? Jestli si pamatujete, myslím... Jestli si pamatujete, co se týče tady těch dávek a tady toho, tak... Myslím, že to zaváděli v roce 95, předsedou vlády byl pan Klaus a říkal, že to je jenom tak na rok, na dva, že se bude jezdit na úřady, jinak, že budou počítač a to se všechno bude převádět a lidi budou v klidu. Dodneska se to dělá a běda, jak vyplníte na těch sociálkách jedno jméno nebo jedno narození dítěte špatně, tak vám seberou dávky na 6 měsíců. Já bych jenom doplnil svůj původní dotaz, protože to nebylo přímo tak o těch zbraních, jako že to byly důstojníci právě jako černošský. Takže spíš o tom sebevědomí. A myslím si, že jako co se týče tohohle, tak mezi Romama je spousta jako poměrně jako vzdělaných lidí, co si udělala školy jako školy v minulém režimu, takže jako tam by nemělo být jako nějaký spadlý sebevědomí, jako aspoň u této vrstvy a ta by mohla pomoct jako těm chudším. Obvykle se jedná o Romy starší generace, tady o těch let, kterých se bavíme. Já nechci zazvat starší Romy nebo tak, ale jejich myšlení v dnešní době
Pardon, nevím. Ale prostě, já když jsem začal ze začátku a ze startu teďko nedávno, tak jsem došel do kontaktu s různými Romy. S tím, že jsem prostě začal s něma jednat a začal jsem se bavit. A oni mi říkali prostě takové verze svých věcí, co by chtěli udělat s Romama a takhle. To je old school škola, to je stará škola. To je stará škola. Máme prostě novou dobu, prostě nové věci a musíme řešit nové problémy. V poslední době si můžu ještě k té druhé otázce. Jo? Já se v tom nepohybuju nějak moc dlouho, ale romská problematika je problém asi zhruba zpětně 5 let. Walsdorf, Ústí nad Labem, Chomutov a takovéhle věci se začaly teprve teďkom vyhrocovat. To všechno stoupá čím dál tím víc. Bylo Přednádraží, Ústí, teď budou další a další města přibývat. To já vím a přijde to, až se to vidí. Ještě další reakce nebo dáme další dotaz? Tady je slečna. Dobrý večer, já bych si chtěla zeptat na takové řešení. Určitě teď ty jako ubytovny a tak je to mnohem takový aktuálnější, nebo je to potřeba řešit. Ale chtěla bych se zeptat na to školství nebo vůbec na ty školy, jestli byste třeba považovali za vhodný nebo i uskutečnitelný, aby pedagogové byli prostě vzdělávaní v romském dějepise, mě se třeba dostala do rukou vlastně učebnice romský dějepis, nebo nějak tak se to jmenovalo, jestli i třeba ty pedagogové mají o to zájem vlastně jako hledat ty cesty si k těm dětem. No tak já si myslím, tak já nevím, Edita asi se mnou zase nebude souhlasit, ale u nás, jo, že u nás ty učitelé, jak je znám, tak mají zájem o to romství. Tady se spousta věcí, dokonce je štve, že spousta dětí neumí romsky. Jo, takže se učí od nich, to učitelé se učí od dětí romsky. Jo, ředitel tancuje černáš v tom. V tělocvičně, když tam je nějaký to. Učí se teďka na sboru, se učí romský písně. Já nevím, jak to říct, ale o tom, že by se učili romský dějepis, to opravdu nevím. To se musím zeptat. Prosím? 90%. Já jsem moc ráda za tu otázku, že to mě nahrává k tomu. To není romská otázka, já mám to slovo ráda, že to je otázka naší společnosti, české společnosti, a tady ta otázka k tomu školství je významná pro mě, protože to by samozřejmě bylo naprosto skvělý. Jo? Kdyby tady ta vůle k tomu byla z té většinové společnosti. Dneska jsou vzdělávací programy, postavení rámcových vzdělávací programy, které dávají školám neuvěřitelnou svobodu, to dřív nebylo. Oni si mohou vytvořit svůj vlastní třídní školní program. Jo? Na principech, a takové školy jsou na principech multikulturality. Na principech toho, že si uvědomujeme to, že jsme jiní, přiznáváme to, že jsme jiní. Neříkáme, že nejsme jiní, že jsme stejní, ale na základě té rozdílnosti sebe navzájem vnímáme a uvědomujeme se mi, že to je vzájemný bohatství. Že jo? Takový školy, jejich pár, ale fungují. A samozřejmě já to nesmírně vítám. A myslím si, že je nutný v dnešní době, která se neuvěřitelně světu otvírá, v Praze, v České republice, srdce Evropy, že jo? Křižovatka, multikulturní křižovatka, se tomu otevřít a skutečně ten program začít takovým způsobem dělat. Jinak to, že je rasismus tak neuvěřitelně jako morku kosti lidí, je pro mě pořád otázka strašně zajímavá, důležitá. A to vzdělání, vzdělání vůbec v každých, ve všech školách, tou cestou k tomu, aby na to mysleli, aby to byla priorita té školy, aby ta škola byla spojená s městem, ve kterém žije, aby byla spojená s problémy toho místa, ve kterém je. A uvědomovala si, má obrovskou moc, škola má obrovskou moc, je pro mě srovnatelnou největší jako média. A já bych nesmírně vítala to, aby ten program byl nastavený, aby to zohledňovalo, aby ty učitelé na to byly připravovaný. Bylo by možná, aby bylo mnohem lepší, kdyby spousta peněz, které jdou z Evropské unie na pomoc neefektivní, nejchudším Romům, byla věnovaná na pomoc učitelům ve školách, jak se těm minoritám žijou přiblížit. Zadobil dotaz. Tak prosím, konečně jsme se na vás dostali. Já mám dotaz. Já jsem to na dvě otázky. Jedna všeobecní. Říkáte romský spáně, straně Romů příležitostí, jestli možná něco vůbec víte. A druhá, v Předlicích je petice
kvůli vodě, že tam neteče voda. Chci se ptát na důvod, proč neteče. Já jsem se ptal na Facebooku a nikdo neodpověděl, takže... No, já odpovím. Tak zaprvé, že vám nikdo neodpověděl, tak to je samozřejmě, protože já jsem tady a můj kamarád z Konexi Míra Brože v Istanbulu. Jo, tak to je jediný důvod, dneska jsem na Facebooku nebyl. Voda tam neteče už hodně dlouho. Byla tam paní Karičková se svojí postiženou sestrou a potom ještě jedna paní, která si nám asi před půl rokem stěžovala, kdy jsme stáli u budovy Člověka v tísni a projednávali jsme, co bude, chtěli jsme projednávat, co bude s obyvateli, kde se domy rozpadávají, a nebyli jsme vpuštěni na jednání, určitě si to pamatujete. A ona už tu dobu brala vodu z potoka. Na praní, jo, a dokonce to i musela převažovat a podobně, aby z toho mohla vařit. Samozřejmě, že jsme potom později pro ní sehnali taky byt, že jsme ji odtamte dostali. Voda neteče pravděpodobně kvůli tomu, že v těch některých starých barákách ani ta voda zavedená není. Proto jsme udělali tady tu petici a i v mnoha případech je to, že majitel prostě... Jsme v takové blbý situaci, že když se obrátíme na nějakého majitele, aby něco na domě opravil, že to může spadnout, že ty lidi jsou v nebezpečí nebo něco takového, tak se nám stává, jo? Že v noci vystěhuje lidi ven na ulici, ze zdi vchody a nechá je tak. Jo? Takže my jsme žádali město, vybíráme petici, protože město a především paní Kajlová z městského úřadu, že by chtěla Romům pomáhat, se říct nedá. Tak jsme žádali o vodu, aby tam byla aspoň cisterna, si můžou natočit tu vodu. Proto vznikla ta petice. Je tam asi 8 domů bez vody. Se jenom zeptám pro publikum, že kde ta petice se podepisuje papírově nebo i na internetu? Kde je to možný podepsat? My jsme ty podpisy vybírali, Míra vytisknul to, archy, a vybírali jsme je především v tom Předlicích, jakože obyvatelé Předlic jsou pro vodu, že jsou bez vody. No. Tak jsme mysleli, že to bude stačit. Ještě k tomu něco dodáme? Ještě další důvody jsou třeba, že tam po zimě popraskaly vodovodní potrubí a trubky, takže jsou tam technické problémy. Nebo majitel domu, který mu jdou peníze vlastně rovnou na účet, nezaplatil vodárně, takže tím pádem ostřihli. A i když tam byl někdo, kdo nezaplatil, tak se svez s tímhle ctím. Nebo i když máte čtvrt, že jo, kde vám nezaplatí jeden člověk nebo dva, tak ostřihnou celý ulici vodu. A k té straně rovný přirozeně každá politická strana potřebuje něco k tomu, aby mohla fungovat. Tak to asi strana rovný přirozeně momentálně nemá, tak aby mohla fungovat tak, jak bych si třeba představovala. Ještě krátký. No tak já jsem zapomněl úplně na stranu rovný příležitosti. Já neříkám to. Strana rovný příležitosti jsou dobrý čestní lidi, ve kterých já mám velkou tu věru. A věřím, že se jim to povede dostat se z toho. Teď bohužel momentálně je ten zdravotní stav, jo, velice špatný, kdy předseda byl nedávno na operaci se srdcem, poradce má nemocný oko, no a Čeněk Hlužička, jo, který ho mám strašně rád, se teďka připravuje si jeho na pětní akt v Letech u Písku. Jo, ale věřím tomu, že strana rovných příležitostí bude pracovat a bude pracovat dobře, bude pracovat nejenom pro Romy, ale pro všechny, jo, protože strana rovných příležitostí není romská strana. Je to strana menšin v České republice. Tak tady byl další dotaz. Prosím, ano. Do. Mám dotaz, ale mám také reakci, kterou si prostě nemůžu odpustit. Mě překvapuje slepota řady členů a členek protivládních organizací nebo organizací, které se nazývají levicové a které obvinují Romy z toho, že nějakým způsobem devastují byty, kde žijí,
A vlastně jako ten hlavní důvod, proč žít tak nevyhovujících bytových podmínkách, tak vidím nějaký jejich nedostatečné kapacitě udržet si normální bydlení. Já myslím, že bychom si všichni měli uvědomit, že je jasné, že zde hraje velkou roli rasismus, to je prostě nepopiratelné, nicméně toto jsou plody deregulace nájemného, toto jsou plody masové privatizace původně veřejně, ať už obecně nebo státně vlastněných bytů. A bohužel ta likvidace státu veřejných služeb nejdříve dopadá na Romy, kteří jsou naší společnosti prostě tou nejohroženější skupinou, ale postupně dopadá i na další skupiny obyvatelstva. Seniori, samoživitelky, a je jedno, jestli jsou Romové, nebo mají jinou barvu kůže, nebo jestli si něco zavinili, nebo nezavinili sami. Už někdy v roce 2011 majitelé ubytoven na Šluknovsku se připravovali na nápor seniorů, vyklízeli paneláky, které před nimi obývaly Romové, pro další skupiny, které mají ten jistější příjem ve formě důchodu. Takže myslím si, že je zbytečné se zaměřovat a řešit problém bydlení jako individuální, protože je to sociální problém, který bohužel bude zasahovat mnohem širší vrstvy a počty obyvatelstva, pokud nedojde k zásadní změně. A ještě mám teda jeden dotaz. Jak se díváte nebo přemýšleli jste o možnosti využívání kvót pro romské žáky v základním školství? Nebo nějaké finanční motivace škol, ředitelů škol, pokud by začlenovali do toho běžného vzdělávání více Romů, když to nejde tou úplně dobrovolnou cestou? No, úplně dobrovolnou cestou to nejde. Je to hodně přesvědčování. Nějaké rodiny, aby dali děti do učiště, přesvědčují i týden. Ale přesvědčení je nakonec. Je tady takový jeden fond, a to v rámci odměn, že by za čtvrtletí, když nebudou mít ani jednu neomluvenou hodinu, dostali zpětně asi 4 tisíce nějakého toho kapesního nebo něco podobného. Jo, jinak nic jiného zatím pro ně není. Jo, ale to se týká jenom těch, kteří nastoupí na to střední učiliště, samozřejmě těch speciálních, nebo jak se to dneska říká, praktických škol, takhle. Jo, základní a praktická škola. Říkají, že jo, inkluzivní vzdělávání, stipendia, pomoci těm školám, aby byly připravenější, aby měly nižší počty žáků ve třídě, aby měly nějaké dotace, finance na asistenty. Mně, jestli se to inkluzivní vzdělávání líbí, tak jenom tehdy, kdy skutečně dosahuje toho, co znamená ve své podstatě, to znamená právo na vzdělání bez rozdílu rasy i zdraví, že jo? I toho intelektu, jako kdy spolu prostě, kdy ta škola není skutečně segregovaná z žádného důvodu. A to bude vyžadovat finance. To bude vyžadovat velké finance a myslím si, že by se to zase skutečně nemělo omezit jenom na peníze pro romský asistenci, jenom na finance za to, že někoho začleníte a za to dostanete nějaký jako peníze. To mi přijde morálně osobně scestný. Ale postavit to na tom, že ta škola potřebuje víc prostředků na to, aby mohla jako otevřená škola fungovat, na to, aby ten program, který si to školství zvolilo, který v první řadě má vytvářet individuální plány všech žáků. Jo. To vlastně to už je hotový, ta škola, ten systém, jak je nastavený, tak kdyby fungoval tak, jak je nastavený, tak jak je osouhlasený v možnostech, který má, tak tady máme individuální prostě plány a je jedno, jakou barvu kůže máš, je jedno, jak zdravotně na tom si, jak velký IQ máš, ale můžeš v té společnosti, v té skupině kooperovat a fungovat dohromady. Jo? Což myslím, že je možný a takovýmhle způsobem bych to viděla jako pojatý vlastně. Ještě Imrich krátce. Jestli bych mohl k tomu, co jste říkala předtím, bylo to strašně pěkné řečeno, jsem rád, že tu je taky takový člověk, který má takové myšlení. A chtěl bych říct jenom k tomu, že je i řešení naši Romu, kdyby se ti důchodci a tady ti ostatní osoby, co používají, zažívají taky tu diskriminaci a to, co jste právě všechno tady říkala,
kdyby se zapojili s náma, s Romama, třeba do nějakých aktivit, kdyby se přidali k nám. Já bych právě teďka ještě o tom školství chtěl dodat, že jeden takový plán máme. Jo? Je to takový trošku divný, ale nechci o tom mluvit, protože ředitel si těší, že to přednese v Letech u Písku na pětním aktu, takže ho nechci předvídat a brát mu vlastně jeho nápady a jeho to, ale on to tam všechno určitě se dovíte, že jo. Takže když přijdete do let, tak se to dovíte na první ruky. Tady byl v druhé řadě, myslím, před nějakou dobou dotaz, tak? Nebo tak ještě tak tam byl dotaz. Já bych chtěl navázat na to, co komentoval Imra a na to, že ta těžká situace se týká daleko širších skupin lidí a že by třeba bylo možné s nima nějak spolupracovat. A vás bych se chtěl zeptat, jestli jste to zkoušeli a jestli se vám to dařilo, protože se mně zdá, že se ukazuje... Že se ukazuje, že ty blokády a demonstrace a to, když se jako někde setká víc lidí a společně ukazují, že třeba to vystěhovávání nebo privatizace bytového fondu nebo tak, že není v pořádku. Takže to funguje, ale současně, jak tady zaznělo, tak je hodně těžký do toho zaangažovat ty lidi, kteří se to přímo týká. Pokud prostě se potřebují postavit o svý děti třeba. Tak jak jste to zkoušeli? Jsou nějaký lidi, kteří můžou jezdit a občas jezdí jako někam něco dělat z Prahy nebo z Krupky nebo od jinak, ale jestli se vám taky daří jako ty lokální komunity jiný zapojovat do těch lokálních jako bojů. Děkuju. No, abych pravdu řekl, tak se nám povedlo. Povedla se nám krásná věc, jo? Samozřejmě všichni víme o ty ubytovně v krásném Březně, kde nás tam bylo dost, díky spousta lidí tady vidím, kteří tam s náma byli. Jo, a vlastně nás tady to chvilku trvá, než získáme tu důvěru těch lidí, o koho se jedná. Protože každý nám nevěří. A to jenom díky médiím. Protože především anarchisti samozřejmě jsou v médiích špiněni, že jsou to levicoví extrémisti, házejí bomby a podobně. Jo, tak lidi už takhle jako to cítějí. Ale když potom už si získáme tu jejich důvěru, tak už je to dobrý. Dokonce, když si to takhle vememe, tak z ty ubytovny, že jo, Iveta, její syn Ondra, starý Ondra, to, že ty lidi už jezdí s náma, už pomáháme zase dalším jiným. Protože bylo pomoženo jim. Jo, tak už jezdí s náma na debaty, jezdí s náma různě, nedávno jsme byli v Děčíně s mladým Ondrou Jaslem a tam jsme řešili zase samozřejmě rasistického ředitele školy, jo, ale nepovedlo se nám to úplně dokonat, protože tam byl smutek mezi Romama, tak jsme je nechtěli zbytečně otravovat a to, protože přece je to jenom špatná věc, takže se k tomu opravdu vrátíme, jo. Tam je jeden takový problém, že romské děti v Krátké ulici v Děčíně, tak tam mají 3 minuty školu od baráku, ale že je tam ředitel nechce, tak musí jezdit 40 minut autobusem přes celý město do školy. Jo, a teď se to musí celý prošetřit a to, takže až upadnou ubytovny a tady to, tak se začneme věnovat zase tady tomu. Já možná ještě pánovi, jestli to stačí. Ty jsi možná, já nevím, jako jestli si myslel, že jsme se oslovili nějaký svazy důchodců třeba nebo podobně, jako, tak já osobně ne, jako oslovila jsem třeba pro práci, myslím si, že těm, kterým mě pomáhá, no, umí být dobrý v dalších pomáhacích profesích, takže v takových těch dobrovolnických jako aktivitách, ale určitě je dobrý nápad, zkusím to, jako klidně zítra, ale nebo jako nikdo z nás těhle skupin neoslovil, jo? Když jsme někde vidět nebo něco děláme, že by jako ta iniciativa odsud sem, tak to jsme zatím nezaznamenali. Určitě dobrý nápad to zkusit z vlastní strany. Jediný, co myslím, že by mohl být problém, a teď to jako nechci očekávat, je buď ten rasismus z jejich strany, ale i to, že když to řešíme,
tak se skutečně k té rasové jako otázce dostaneme. A ta už sdílitelná není. Ta je skutečně tolik specifická, že sdílitelná není. Takže tam by se to muselo, jako musela by se ta cesta hledat, jaký ten společný pevný kámen, na kterým ten boj společný jako postavit. No. Ale určitě je to dobrá výzva. Já bych málo k tomu něco řekl. Jakože oslovit třeba důchodce, aby spolupracovali s Romama. Já nevím, jak by to právě fungovalo, jako takhle, jakože dohromady. Jakože nějakou iniciativu, která bojuje za důchodce, to jo. Ale jako samotné důchodce, aby se spojili s Romama, to si myslím, že by to byla teda... To by byla teda pěkná, jako demonstrace. Já bych tady k tomu jenom chtěl říct jednu takovou, já nevím, takovou historku, že v Krupce máme pečovatelský dům, který se stará o seniory, a moje žena v rámci VVPče tam chodila uklízet, a když ji viděli, jako a... tak zamykali dveře a nechtěli je tam ani pustit. Tamhle byl dotaz. Já myslím, že asi jestli nikdo nemá nějaký další úvěr, ještě ho prohlásíme za poslední. Já jenom ještě k té spolupráci, já myslím, že skutečně probíhá. Že to, že vy jste tady, je toho jako důkazem. Jo? Že ta romská komunita té společnosti a ostatní a té spolupráce uzavřená není. Že jako býtá. A že když vlastně někde neprobíhá, tak jak Jožka na to hezky odpověděl, tak to má nějaký většinou důvod. No. A každý, kdo, s kým jsme se někdy potkali, každý ví, že rádi spolupracujeme, mám tady spousta spolupracovníků, jo, se kterýma spolupracujeme, který... Další volá, další spolupracovník. Já poslední dotaz tam, prosím, Štěpane. Já bych chtěl poděkovat za tu diskuzi, musím říct, že to rád, že to je vlastně nejpočetněji navštívená diskuze Pražské školy alternativ, co já si vůbec pamatuju za ten rok a déle, což si myslím, že mě čím větší a že to je zrovna tahle otázka, to si myslím, že si všichni tři zaslouží pozornost. Ne, já jsem Praze. Já teda to nerad rozlišuju, ale tady moji káčovský spoluobčané to rádi rozlišují, tak zůstaňme u toho. No prostě nemůžu poslouchat ty knížecí rady. Nikoho z vás, kdo tady radil, co by romské společenství mělo dělat, prostě v tom krásném Březně nebyl. Nebyl třeba prostě i Gáčo, každý Roma, každý Gáčo, aby se ta ubytovna nějakým způsobem ubránila. Prostě nikdo z těch lidí, kteří tady měli knížecí rady, tam nebyl. Takže já bych rád citoval jednoho známého gáčovského spisovatele, který řekl, že by bylo třeba, aby to přišlo z huby do těla. Jo? Takže myslím si, že daleko lepší, než radit je přímo něco dělat. To jsem si neodpustil teda proti svojí rase tuhle poznámku. A teďko ta otázka. Myslím si, že jsme se kolem toho nějakým způsobem pohybovali, přesto bych to rád řekl úplně napřímo. A to je otázka, dejme tomu, působení na pravděpodobnou příští vládní stranu. Jaká je vaše zkušenost na těch krajích se sociální demokracií? To, co já osobně jsem za tu malou chvíli viděl v Ústí, tak to byla věc, o které by se nedalo mluvit zrovna vypravými slovy. Taky jste na to naráželi, kdy ústečtí radní prostě se nechovali, podle mého názoru se nechovali levicově, byť ten magistrát čistě sociálně demokratický. Jaká je případně vaše zkušenost s komunistickými zastupiteli na kraji? Protože je to kraj, který má prvního vlastně komunistického hejtmana, vůbec neřeší otázku sociálního bydlení a podobně. To, co daleko spíš hejtmana zajímá, je prolamování živních dobytí, to znamená, komunisté se spojují s uhlobarony, když to lehce přeženu. Takže není právě na čase jakoby rok před těmi volbami pokusit se tlačit, alespoň na tu sociální demokracii, která na světku, pokud si pamatuju, se k otázce tohoto typu vůbec nevyjadřovala. A upřímně řečeno, možná bylo lepší, že se někteří delegáti nevyjadřovali. Protože jak známo, tak lidé typu Foldina, asi bychom byli překvapení, co z nich nakonec vyleze. Takže to je ta otázka. Je tady prostor pro takovou spolupráci? Myslíte si, že má cenu tlačit na nejsilnější opoziční stranu, která pravděpodobně převezme ty vládní obtěže a bude nebo nebude vytvářet prostor pro například sociální bydlení?
Tak já bych odpověděl. No samozřejmě, že to teďka bude mít smysl rok před volbama. Potřebují naše hlasy, ale pak se na to zapomene, na veškeré dohody. Já nevěřím sociální demokracii. Jedinému, komu teďka trošku věřím a kdo se mnou spolupracuje, jsou opravdu Piráti. Jo? Ale jiným politickým stranám nemám v nich nějakou důvěru a jsou s nima i špatné zkušenosti. Ono, co se týče nějaká lumpárna, samozřejmě o tom jede sociální demokracie. Co se tamhle, kde co, ve všem pomalu, ve všem jedou ODSáci sociální demokracie. Na Ústecku byla modro-oranžová vláda, stálo to za něco. Teď je tam červeno-oranžová vláda, stojí to za něco. Každý, kdo byl Ústí, tak ví, že nás k primátorovi ani nepustili, nebo k hejtmanovi, jo, že jeho to ani nezajímalo, co se tam děje, jako kdyby byli úplně někde jinde. Jo, hodili to na město, nejednal s náma ani primátor města Ústí, hodili to na sociální odbor a všichni víme, jak to tu paní zná, co tam dělala. Za všechno si můžou cigáni sami. Jestli tady není žádná reakce další panelu, tak tady byl úplně takový malinký, kratinký dotaz nakonec, ještě poslední. Tak nejdříve bych vám chtěla poděkovat za zajímavou a podnětnou diskuzi a úplně na závěr bych se ve stručnosti ráda zeptala. Tady zaznělo, že třeba v Ostravě není moc velký zájem ze strany města tuto havarijní situaci nějak řešit. Bo není nikde, tak jsem se chtěla zeptat, jaké si myslíte, že to má důvody? Je to třeba politické složení zastupitelstva, nebo zatím stojí i něco jiného? Děkuji. Si můžu za Ostravu. Ostravě jde hlavně o finančně dobré developerské prostředí, že? Takže přednádraží v průmyslové zóně, zastavěné. Teď tam má budoucnu virus, dosti vysoká škola Karla Engliše, která je dosti prej luxusní, nebo co jsem slyšel, školné tam drahé. Takže město má až dobré záměry, proč s náma nekomunikovat, že s náma se nepodělí o peníze. Takže to je důvod asi, proč my je moc nezajímáme. A já bych řekl, že já to nevidím jako o politické strany. Já to vidím jenom jako v lidech. Jo? Protože když je politická strana, která je na úrovni, že jo, já nevím, předseda ČSSD, tamhle se sejde zrovna, má, slíbí mu něco, jo, nevím co, jo, ale slíbil mu něco určitě, když se sešli v Ostravě, nebo někde na Moravě. Ale je to o lidech, je to záleží na tom, já nevím, ten člověk může být třeba z, já nevím, z nějaký úplně jiný strany a pomůže, jo, třeba ODSák, jo, i když já ODSáky nemám rád, jo? Ale pomůže víc než komunista. To je jenom o lidech, to není o politických stranách. Buď to je ten člověk rasista, který si řekne, ať má rudou knížku, ale řekne si cigánama, nech si mít nic společného, a nebo je to dobrý chlap, jo? A má modrou knížku s modrým ptákem, jo? Těm lidem pomůže. Já bych vám chtěla za ten dnešek moc poděkovat. My jsme trochu přetáhli, ale myslím, že to vůbec nevadilo. Opravdu tady zaznělo, že to je jedna z největších účastí pražské školy za poslední rok. A ráda bych vás pozvala 27. dubna na Václavský náměstí od 10 hodin je Demofest, což je festival alternativ vládním reformám. Vůdčí té platformy, která to organizuje, iniciativa Pro Alt, takže si ji poznamenejte. Václavský náměstí 10 hodin ráno, sobota 27. A příští pondělí nebude klasický seminář, jako byl dneska, ale bude shrnující workshop, kde se zaměříme na tři témata, které se probíraly při dubnových seminářích. Takže to bude romské téma. Ivanka přijde vést jednu skupinu, protože ten workshop se děje ve skupinách, není to takhle frontální jako normálně při semináři. Potom se bude probírat práce a nezaměstnanost a já bych při té příležitosti ještě dala, vystoupí Ondřej Lánský z ProAltu a Lukáš Němec taky z iniciativy ProAlt za tyto témata. Já bych dala našim panelistům v rámci tohoto tématu práce a nezaměstnanost poslední slovo, než jim zatleskáme, aby řekli pár slov, že toto téma jsme tady nějak moc neotevřeli dneska, tak bych v krátkosti poprosila
za komentář a všechny bych pozvala na ten workshop příští pondělí. No tak já bych, co se týče práce, tady to zaznělo, že jo, tady pán to říkal, tady pán to myslím taky říkal, jo, že první, kdo je, každý víme, že když se zprodávaly továrny a to, tak první z práce šli cigáni, protože se svádělo na to, že nemají kvalifikaci, že jsou nekvalifikovaní a za lidi budou pracovat stroje. Takže přišli první o práci, no ale nám se teďka tady v Krupce pově takový dobrý husarský kousek, kde ve spolupráci s úřadem práce a s krajským jobcentrem, jo, postupně do, myslím, že to bude do konce roku, známe aspoň asi 60 lidí, jo, a z toho je jich 20 ve věku od 18 do 25 let, protože to je vlastně nejohroženější skupina. Když nebudou mít práci, nebudou mít nasvačeny pro děti do školy, děti nebudou chodit do školy. Když, jo, jako ta práce je nesmírně jako důležitá, ty pracovní příležitosti je potřeba vytvářet, je potřeba do těch míst natáhat ty investory, který tam těm lidem práci dají. A to musí a může dělat, musí to dělat to město. Plus samozřejmě mezi Romy, protože pracovali, jsou rekvalifikace, které nemají dnes uplatnění, tak těm rekvalifikacím, které buď proběhly už dřív, anebo výučním listům, který mají třeba výroba skla, že jo, což se těžko dneska někde uplatní, tak znovu vytvářet ty příležitosti, anebo provádět další rekvalifikace, které odpovídají tomu pracovnímu trhu, tak jak je teďka nastaven. Takže jinak samozřejmě často se setkávám i s tím, že moje dítě půjde do školy, bude mít i střední školu nebo bude vyučený a stejně tu práci nedostane, protože prostě vemou bílýho. Ta rasová diskriminace v tom zaměstnání je skutečně veliká, jo, vévodí tomu. Co se týče práce a nezaměstnanosti, no tak já jsem sám příkladem, jo, tak jakože já nemám sám práci už dlouho, scháním práci, chodím po různých agenturách, protože po firmách se ani nevyplatí dneska chodit, chodím po různých pracovních agenturách s tím, že když tam podám žádost, životopis, který je pěkně stručně napsaný, bez chyb, tak mi je vždycky odpověděno, momentálně nenabíráme, jak budeme nabírat, tak se vám ozveme. Jakmile zajdu za dveře, vleze do kanceláře jiný obyvatel Ostravy, nebudeme jmenovat, jestli je bílý, žlutý nebo modrý, nechci být rasista, tak prostě automaticky prostě začneme hned po minutě nabírat, prostě přijmeme ho hned do práce a stane se to, že prostě práce na nás je. To je problém takové zase romské problematiky, co se týče toho. Ale zase problém Romů je v tom, že tady chybí, jak jsme se už tu párkrát bavili, to vzdělání Romů. Obvykle je málo, strašně málo Romů, kteří mají dneska prostě vzdělání. Je to tak, prostě já jsem z romské školy, kde mě ve škole naučili v 9. třídě, jak se vyplní přihláska na úřad práce. Takže abyste věděli, jak to je. To byla taková výmluvná tečka, já opravdu všem moc děkuju a toto by bylo asi všechno dneska. Jo, ještě jsem zapomněla říct, že Pražskou školu alternativ tu povinnost, kterou tu klauzuli, že sponzoruje nadace Rozy Luxemburkový, aby jsme dostali všemu, ale je to platforma několika nevládních organizací, je tady náš krásný roll-up, tam si to můžete přečíst a já už to nebudu díl zdržovat a moc děkujeme. Hezký taky večer. Děkujeme.